Příbramský tým dnešním dnem zahajuje další část sezony, a to je zimní příprava v roce 2022. Jaro nás tedy čeká až v březnu, a tak během nejbližších dvou měsíců se hráči budou připravovat v přípravných zápasech a samozřejmě tady v areálu příbramského první FK také budou absolvovat všechny ty sportovní a tréninkové aktivity, které je čekají pod vedením trenérského týmu. No a my našemu týmu budeme samozřejmě držet palce, aby se všechno dalo dohromady a dařilo se nám získávat body v té jarní části sezóny. No a také si povíme v našich rozhovorech s šéfem klubu Jaroslavem Starkou a s trenérem Tomášem Zápotočným, jak vlastně oni vidí tuhle část sezóny a jaké cíle definují pro náš mančaft. Jaký jsme se špatně mluví o cílích, že jo? Protože jsme tu první půlku druhé ligy nezvládli úplně dobře. Takže jsme na konci tabulky druholigový a jediný cíl je se posunout o pár příček určitě výš. Kluci mají výhodu, že já nebudu zastáncem nějakého hodně velkého běhání v lesoparcích, co jsem zažil na tartanu a takhle různě, že chci tu kondici v hrách hlavně naběhat, budeme hodně hrát, bude tam hodně vlastně naše posilovna Oxygen, takový velký fitness centrum u nás tady v Příbrami, což jsem hrozně rád, kde využijeme i bazén, takže já si myslím, že to bude takový pestrý pro kluky, aby to nebylo nudný a hlavně, aby je to bavilo nás všechny.